jako tohle měla být zábava, ne takovýhle peklo. Takže na zdar děcka, vítám vás u dalšího videa na mém kanále Svaly doma. Nakáž toho? Kde se vám snažím ukázat, že cvičení není žádná věda a že vypadá dobře můžete, i když budete makat třeba takhle v klidu doma. A protože poslední dobou nestíhám trénovat tak, jak by jsem si představoval, protože jsem v nějakým takovým časovým presu a potřeboval by jsem dohnat ty svalové partie, které mi zbývají k tomu, aby se mi odcvičil alespoň dvakrát týdně, pojďme si dneska dát takovej jednoduchý trénink celého těla s jednou obyčejnou jednoruční činkou. Tohle ta činka je těžká jako kráva. Jdeme makat! Proč vlastně trénink celého těla? No to je úplně jednoduchý. Jak už totiž víte z mých videí, nebo jak už jste možná sami zjistili, proto aby vám rostly svaly, tak je jedna ze základních podmínek to, abyste každou tu svalovou partii během toho týdne odcvičili alespoň dvakrát. No a potom v tom případě, pokud úplně nestíháte a nemůžete si tam nastavit nějaký split, abyste každou tu svalovou partii odcvičili zvlášť dvakrát týdně, tak samozřejmě potom nepřipadá v úvahu nic jiného, než že prostě hold musíte sáhnout tréninku celého těla, abyste tady tu podmínku zvládli splnit. No a protože já sám teďko jsem trošku nestíhám úplně, tak se mi prostě takovýhle trénink celého těla hodí a zrovna dneska bych ho potřeboval odjet. Při tréninku celého těla byste se měli snažit zejména o to, abyste procvičili ty velký svalové partie a zařadili na ně co nejkomplexnější cviky. A to je z jednoduchého důvodu, protože u komplexních cviků, který zapojují více svalových partií zároveň, jsou více kloubní, tak samozřejmě logicky budete procvičovat i ty periferní svalové partie, jako je třeba váš biceps, nebo třeba triceps, nebo třeba lejtka. Protože ty tréninky toho celého těla jsou většinou dost nároční, nezapomeňte se před tím tréninkem důkladně rozehřát, zaskákejte si nějakého panáka nebo si dejte nějakou lehkou sérii angličáků a pojďte se hnedka vrhnout na ten první cvik. Jo, a co se týče té váhy, no tak vy pokud doma máte takový ty dvě základní jednoručky, ty 10-kilový nebo skoro 10-kilový, máte takhle na tu šílenou matici s tou dlouhou tyčkou, no tak jednoduše prostě sundejte ty kotouče z té jedné, naskládejte to všechno na jednu, dostanete z toho jednu takovouhle větší činku, která už je poměrně těžká. Takže pokud jste pokročili, už máte nějakou větší sílu, rozhodně využijete tady tu. Pokud začátečníci, úplně bohatě vám stačí klidněji nějaká 5-kilová obyčejná jednoručka. Pojďte na to! No a jako první cvik jsem zvolil tady ten dřep s činkou před tělem, neboli tady ten gobletův dřep. Dřep, u kterého kromě těch vašich nohou zapojíte i střed těla, včetně spodku vašeho zadbře. Logicky tím, že musíte držet tu činku před tělem, tak musíte zapojit tu horní polovinu vašeho těla, včetně vašich paží, ramenou, bicepsu a je to velice perfektní cvik, protože vy tím zapojíte úplně celé tělo, dá se říct. U tady toho cviku vás to nutí zároveň mít poměrně rovný ty záda, tak se budete víc zaměřovat trošku na tu přední část toho vašeho stehenního svalstva. U gobletova dřepu, nebo všeobecně u všech dřepů, který budete dělat, byste se měli snažit o to, aby se vám ty kolena nebortily k sobě, takže abyste tlačili celou dobu od sebe. Pomůže vám k tomu, když si dáte špičky mírně od sebe, díky tomu tam i ty kolena dokážete dávat víc od sebe a budete moct ten dřep dělat hezky hluboko. Samozřejmě na začátek nedávejte si pod nohy nějaký prtínka nebo něco podobného. Dělejte to pro začátek jenom tak hluboko, kam vám to ty vaše nohy, to jejich protažení dovolí a uvidíte, že časem ten dřep budete prodlužovat a budete ten zadek dostávat níž a níž. Rovný záda, nijak se tam neprohybejte, nekoleďte se v té páteři, hlavu v prodloužení té páteře a hezky zadek vystrkovat mírně dozadu. Díky tomu tam udržíte tu správnou formu. Nezapomínejte na ty kolena. Tohleto je jeden z nejlepších cviků, který můžete dát na začátek, protože nejenom, že už si tím krásně procvičíte vaše pařáty, jako myslím ty spodní pařáty, ale zároveň u toho už zapojíte i zvršek vašeho těla tím, že tu činku musíte držet před tělem. Perfektní průprava pro následující cviky. Jako druhý cvik jsem zvolil tady ty výpady. Výpady s takhle s činkou v té jedné ruce. Díky tomu totiž budete muset dost výrazně zapojit hluboký stabilizační systém a tím, že ty výpady už sami o sobě jsou unilaterální, to znamená, že tam musíte zapojit ten hluboký stabilizační systém, ten střed těla kvůli tomu, abyste udržovali tu rovnováhu. Tak ještě když si vezmete do ruky tu činku, tak tam budete muset ten střed těla zapojit ještě o to víc.
Výpady můžou být poměrně náročné na vaše kolena. Pokud s tím máte problém, určitě bych vám doporučil tu variantu, kdy ten výpad děláte dozadu. Vy díky tomu budete za prvý o něco víc zapojovat hýždový svalstvo a ty vaše hamstringy, protože ty výpady dozadu trošku víc zapojují tady tu část vašich nohou, ale zároveň tam budete šetřit ty vaše kolena, protože to na ně není tolik náročné, jako kdybyste ten výpad dělali takhle dopředu. Zaměřujte se na to, abyste měli rovný ty záda, snažte se mít co nejvíc přímenej ten trup, abyste tam nějak nekulatili samozřejmě hlavu, opět prodloužení páteře, a bude u těch výpadů v podstatě platit to, že čím delší bude ten krok, tím víc se budete zaměřovat na ty hamstringy a jižďový svalstvo, čím bude ten krok kratší, tím víc to bude na tu přední části vašich stehen, a taky čím víc budete napřímený, tím víc to bude na tu přední části vašich stehen, naopak, když se tam víc ohnete, víc se předkloníte, tak budete víc zapojovat ten zadek a ty vaše hamstringy. Geniální cvik, vždycky jednu sérii s toučinkou na jedné straně, druhou sérii s toučinkou na té druhé straně, abyste pořád to vaše tělo měli v rovnováze. No, je fakt docela cítit, že už je to druhý cvik na ty moje párky, protože začínají se mi vařit jak v mikrovlnce. Třetí cvik, tady máme tady ten mrtvej tah s tím tlakem nad hlavu. Já v podstatě nevím, jak se jmenuje tady ten cvik. Určitě někde na internetu byste našli, že to má nějaký název, ale co nás to zajímá, nám jde o to, jaký to má efekt. A tady v tom případě ten efekt je opět úplně na celé tělo. Za prvý v té první fázi vy budete muset zapojit vaše nohy, střed těla, prostě klasický mrtvej tah. Tím, že to je jednoruč s poměrně tou lehkou činkou, dochází tam k nějakému vyosení, tak musíte zapojit ten hluboký stabilizační systém. A tím, že tu činku budete dostávat nahoru tady tím dynamickým způsobem, budete ty nohy a ty svaly zase posilovat trošku jiným způsobem, takovým tím dynamičtějším, budou se tam zapojovat trošku jinak ty svalový vlákna. No a potom samozřejmě, když už máme tu činku takhle na tom rameni, tak se tam samozřejmě hodí, aby jsme udali rovnou ten tlak na tu hlavu, u kterého budete zapojovat horní část vašeho prsního svalstva, ramena, tricepsy. Dělám to tak, že vždycky to udělám jedno opakování jednou rukou a hnedka, když jdu dolů, tak tu činku chytnu do druhé ruky, aby jsem to během té série dostal do té rovnováhy, takže vždycky jedna ruka, další opakování, druhá ruka, takhle to v té sérii střídám, samozřejmě do vyčerpání, a uvidíte, že po tady těch dvou cvikách na ty nohy, které jsme tam měli před chvilkou, vás tam budou pěkně pálit, ale zároveň už vám tam budou odumírat ty ramena. Tu druhou část toho cviku, ten tlak nad tu hlavu, dělejte v podstatě tak, jak je vám to příjemný, aby vás toho nějak nebolelo rameno. Vy byste ideálně měli mít ten loket v 45 stupních od toho těla, ale záleží čistě jenom na tom, jaká ta rotace toho ramena vám je příjemná a jaká vám je nepříjemná. Někdo to může dělat víc tím kladivovým uchopem, někdo může tu ten loket dát víc od toho těla. Tím, že já mám s těma ramenama poměrně problémy, tak mi vyhovuje, když naopak mám ten loket víc před sebe. Díky tomu je to pro to rameno trošku přirozenější a tolik mě to tam nebolí. No, děcka, tady u toho cviku buďte připravený, že se trošku zadecháte. Je to velice komplexní cvik, kterým procvičíte úplně celé tělo a rozhodně vám to tu teplku zvýší a tu kondičku tam na to budete trošku muset mít, no, nebo si ji tím minimálně budete zlepšovat. Jako předposlední cvik jsem zvolil tady ty přítahy, a to z toho důvodu, aby jsme taky zapojili naše zádový svalstvo. Tady ty přítahy tou pilou, to znamená tady ty přítahy jednoduším kladivovým uchopem, jsou velice efektivní cvik na v podstatě veškerý svalstvo vašich zad. Tím, že máte ten loket víc u toho těla, tak se budete o něco víc zaměřovat na váš latissimus, na ty vaše křídla, a o něco méně tam bude zapojená ta horní část vašich zad. Pokud byste chtěli víc zapojit tu horní část vašich zad, tak byste jednoduše ten loket dali víc od toho těla a víc byste tam tu ruku, tu dlaň přetočili do toho nadmatu. Ale myslím si, že jako komplexnější varianta je ta, když to dáte víc k tomu tělu a hezky se tam zaměříte na to, abyste tam ten loket drželi u toho těla, zatínali tam to zádový svalstvo. Můžete tam zároveň zařadit takovou mírnou rotaci, kdy se do toho cviku trošku víc natočíte, kdy máte tu činku u té země, a potom tam zapojíte i tu rotaci, zapojíte ty rotátory té páteře. Tady to je geniální cvik. Dělám to tak, že mám vždycky jednu nohu
vepředu, o tu se opřu tím svým předloktím, aby jsem tam nepřetěžoval sporek těch zad, aby jsem tam krásně udržel ty rovný záda. Čím víc se předkloníte, tím víc budete právě zapojovat ten latissimus, čím víc tam budete narovnaný, tím víc budete zapojovat tu horní část vašich zad, takže se tam co nejvíc předkloníte, rovný záda, hlavu v prodloužení páteře, v horní pozici, vždycky chvilku vydržet, zatnout ty záda, jo? No a jako pátý a poslední cvik tady máme tady ten plank. Nebo respektive on to není úplně plank, protože vy ten plank znáte, když jste opřený na tom předloktí. Tady to je spíš takový vzpor, to znamená ta počáteční pozice toho kliku. Každopádně já to tady dělám tím způsobem, že ještě k tomu tahám tu činku. Tady ten spor totiž už sám o sobě posiluje celý ten váš střed těla. To znamená břišní svalstvo, spory těch zad, hýždový svaly, hamstringy a v podstatě celý ten hluboký stabilizační systém, včetně i třeba vašich ramen nebo vašich paží, jako jsou tricepsy. Každopádně, pokud tam ještě k tomu budete tahat tu činku, tak vy vždycky musíte v podstatě jednu tu ruku zvednout, tím dostanete to vaše tělo do brutální nerovnováhy a to tělo musí ještě mnohem víc zapojit ten hluboký stabilizační systém. Například šikmý břišní svaly vás tam budou bolet během pár opakování a můžete tam cítit opravdu velice rychle. Zapojíte i u toho poměrně dost třeba zadní delty a tu horní část těch vašich zad, jak tam musíte vždycky tu činku tahat na tu jednu stranu a dělejte to tak, že vždycky uděláte tahání na jednu stranu, hnedka tahání na druhou stranu. Ono to ani nějak nejde, že jo, protože jak byste se tam jako různě přendevali. Každopádně soustřeďte se na to, abyste celou tu dobu měli rovný ty záda, zadek spíš o něco vejš, než abyste se tam prohybali v té páteři, mějte celou dobu zatnutý to břišní svalstvo a zaměřte se na to, aby vás tam třeba nějak nepíchalo v té spodní části těch vašich zad. Jakmile tam začnete cítit ten spodek těch zad, vykašlete se na to, znamená to, že už to břišní svalstvo je unavený, že už na to nemá tu sílu a přebíralo by to to spodní část těch vašich zad a to úplně tady nechceme, my to nechceme přetěžovat, protože ty spodní záda už jsou přetěžovaný z našeho třeba sedavého zaměstnání nebo špatného nějakého životního stylu nebo ze špatného zaměstnání, jo? Nebo něco podobného. V podstatě ten spodek těch zad nepotřebujeme přetěžovat. My potřebujeme přetěžovat břišní svalstvo. Takže jakmile tam už přestanete to tahat tím břichem a začnete se tam prohýbat, nebo už to tam začnete cítit tu bolest těch spodních zádech, tak se na to vykašlete, dejte si pauzu. Jo? Výborný cvik, posílí vám úplně celé tělo i ty nohy. Po těch všech cvikách tam budete krásně cítit a je to takový dokonalý završení tady toho vašeho tréninku celého těla. Hej. Nemysleli jste si, že to bude lehký, že ne? Upřímně, myslel jsem si já, že to bude lehčí. Nějak to nevyšlo. Tak děcka... Hej, já jsem ti něco říkal. Ne, promiň. Tak děcka, a je to hotový. Chci je z vás, že jo? No, já to vidím moc dobře. Ukaž. Mohl si přidat Vlastimile. Kdo z vás si pamatuje Vlastimila? To je taková kvízová otázka ze Zlatýho bludišťáka pro ty... skalní ultras fanoušky. Viděli jste, že jsme tady opravdu zařadili spoustu rozmanitých cviků na všechny svalové partie, jak už na tu spodní část toho vašeho těla, tak na tu horní část vašeho těla. Každopádně, pokud si budete vy sami třeba skládat takhle nějaký trénink celého těla, nemusíte se striktně držet takovýchhle cviků, který jsem vám tady ukazoval, ale můžete zvolit úplně jiný. Těch cviků, který jsou komplexní, který prostě zapojují více svalových partií na zároveň, je naprosto šílený množství. Můžete si jich tam vybrat spoustu. To, na co byste se měli zaměřit, je vždycky akorát to, abyste vždycky zapojili ty velký svalový partie, jako jsou vaše nohy, prsa a záda. Díky tomu vlastně budete mít jistotu, že pokud zvolíte komplexní cviky, tak potom k tomu zapojíte i ty menší svalové partie a budete mít celé tělo dokonale procvičený. Samozřejmě tady ty tréninky toho celého těla se vám budou hodit zejména v případě, pokud můžete cvičit maximálně 3x týdně. Protože pokud můžete cvičit jenom tolikrát týdně, nemáte vlastně šanci tam to nějakým způsobem rozdělit jinak, abyste odcvičili každou tu svalovou partii alespoň 2x. Takže pro ty z vás, kteří mají čas cvičit maximálně 3x, tak je ten trénink celého těla tou jedinou správnou variantou, tak aby vám ty svaly mohly růst. Samozřejmě, pokud byste si tady s tím všem viděli rady, určitě naklikejte svalidoma.cz, kde na mě najdete kontakt, nebo mi pište do zpráv na Instagram a já vám tady s tím vaším tréninkem, nebo třeba i stravováním pro tu vaši nejlepší formu rád pomůžu. Najdete tam tréninky, podle kterých můžete i teď hned začít cvičit, a nebo tam taky najdete naprosto exkluzivní balíčky Svalidoma Maximum, který obsahují jednoduchý tréninkový plán a k tomu navíc příklad jídelníčku podle váhových kategorií, tak abyste si mělo z čeho brát příklad, mohli jste se čím řídit a mohli jste si tu vaši formu budovat na vlastní pěst.
Přece jenom ne každému se chce mi svěřovat, kolik měří, váží a takový ty osobní věci, aby jsme poskládali něco individuálního. Že? Takže pokud to máte jednoduchý a víte, co chcete, tady ty balíčky jsou naprostá topka. Zároveň budu rád, když mě tím podpoříte. No ale to už je pro to dnešní video všecko, takže já doufám, že se vám to líbilo, že to koukáte, lajkujte to, komentujte to, sdílejte to. Nezapomeňte hlavně odebírat tenhle kanál Svaly doma, protože jedině tak budete prostě dobrý, protože Svaly doma, to je nejlepší kanál na cvičení doma, to ví už i ten váš Hermelín. Proč Hermelín zrovna? Dal by jsem si Hermelín. No ale teď už padejte makat, mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videa a těpéro! Do prdele, já už nemůžu, ty vole, stavaj, už mě to nebo... Hej, tak se nezlob. Nezlobíš se. Hej, já už nemůžu, ty vole, tady všechno klouže, ty všechno bolí. Kdo to vymyslel, tohleto?